Dobrý den, vítejte v dalším pokračování našeho podnikatelského kompasu businessinfo.cz. Zatímco v minulém pořadu jsme se věnovali patentové ochraně, dnes se zaměříme na takzvaný užitný vzor. Někdy bývá laicky a zjednodušeně označován za jakousi jednodušší variantu patentu. Získat ho totiž může být mnohem rychlejší, snazší, levnější, má to ale také mnohé limity. V jakých situacích tedy může být vhodnější použití patentu a kdy je lepší zvolit užitný vzor? Podívejme se na to společně. Užitným vzorem lze chránit nová, průmyslově využitelná technická řešení, která přesahují rámec pouhé odborné dovednosti. Podmínky ochrany užitného vzoru se od ochrany patentem liší požadavkem na úroveň řešení. Z možnosti ochrany užitného vzoru jsou navíc vyloučeny všechny způsoby výroby nebo pracovní činnosti a biologické reproduktivní materiály. Pokud jde o právo na ochranu užitným vzorem a náležitosti přihlášky užitného vzoru, platí obdobné zásady jako v případě přihlášky vynálezu. Přihlášku užitného vzoru může na Úřadu průmyslového vlastnictví podat fyzická či právnická osoba s pomocí tištěného tiskopisu nebo elektronicky s pomocí webových stránek upv.cz. Stejně jako jsme si říkali už při předešlém vysílání u patentů, také v případě užitných vzorů možná oceníte pomoc profesionálního patentového zástupce. V takovém případě najdete doplňující informace opět na webových stránkách upv.cz nebo na webových stránkách Komory patentových zástupců. Ve srovnání s patentem se tato ochrana nehodí v případech, kdy k využití chráněného řešení dojde až delším časovém odstupu. Naopak je ideální pro předměty s kratší životností, protože účinky zápisu užitného vzoru jsou stejné jako účinky patentu. Oproti patentové ochraně je řízení založeno na jednoduchém registračním principu. Úřad totiž zkoumá jen splnění základních podmínek pro ochranu. Užitný vzor zapíše do rejstříku, aniž by zkoumal, zda předmět přihlášky je z hlediska novosti a tvůrčí úrovně způsobilý k ochraně. Jednotlivé poplatky jsou uvedeny na webu Úřadu průmyslového vlastnictví. Avšak tím, že se užitný vzor zapisuje do rejstříků bez průzkumu novosti a tvůrčí úrovně řešení, je jeho monopol oproti patentu křehký a postavení jeho majitele méně jisté. Poplatky za užitný vzor jsou ale řádově mnohem nižší a doba platnosti užitného vzoru je oproti platnosti patentu poloviční. Na rozdíl od patentové ochrany může k zápisu užitného vzoru dojít velmi rychle, řádově několika měsíců od podání přihlášky užitného vzoru. Za určitých podmínek je dokonce možné z přihlášky vynálezu odbočit na přihlášku užitného vzoru při zachování její původní priority. Užitný vzor bych určitě doporučil pro firmy, které potřebují chránit své výrobky, kde dochází k častější jejich inovaci. Určitě bych to doporučil, jak už jsem říkal, pro firmy, které mají výrobní cyklus svých výrobků, řekněme, omezenější, to znamená častěji inovují, častěji mění svoji výrobkovou řadu. Určitě bych ho nedoporučil pro firmy zabývající se například výrobou léčiv, protože ten proces, kdy probíhá výzkum, vývoj, posléze klinické hodnocení až do té fáze, než je přípravek či lék schválen, tak uplyne řada let a po tuto dobu vlastně bych ztrácel ta svá práva k využití toho svého řešení formou patentu. Doba ochrany užitného vzoru je 4 roky, přičemž poté může majitel tento užitný vzor prodloužit o 3 roky a pak znovu tak, takže celkově může užitný vzor užívat 10 let. Podrobnosti najdete opět na webových stránkách businessinfo.cz v rubrice Legislativa právo. Pokud ale teď máte pocit, že pro vaši situaci by možná bylo lepší ochránit váš produkt prostřednictvím patentu, podívejte se na naše předešlé video, kde jsme se tomuto tématu věnovali podrobněji.
Pokud předmětem ochrany vašeho produktu ale nemá být ani tak technické řešení, jako spíše design, vzhled produktu, nezapomeňte se dívat na naše příští video, kde se tomuto tématu budeme věnovat podrobněji. Těšíme se na vás příště. Naschledanou.